Vítejte u nového videa a jelikož je to první video na tomhle kanále, tak budu rád za každou zpětnou vazbu. Letěli jsme přes Londýn a z nějakého důvodu nás znova kontrolovali, takže jsem si musel vypustit vodu a znova ji potom po kontrole napustit. Pokud tohle neděláte, tak to doporučuji, protože tak šetříš planetu i peníze a nemusíš si tak kupovat novou flašku. Asi jsme vypadali hodně hladově, protože nás celou dobu v letadle krmili. První jsme dostali nějaký křupky, potom už normální jídlo, já jsem si vybral kuře. K tomu byla pak nějaká bageta a ovoce. Přísahám, že jsem celou dobu pokukoval, co to ta letuška tam má v tom vozejku a nemohl jsem přijít na to, co to je. Tak jsem se jí zeptal a prej to je voda, tak říkám aha. Ten let byl šíleně dlouhý, já jsem asi předtím nejdál letěl z Bělehradu do New Yorku a to bylo nějak přes 10 hodin a tohle bylo myslím víc jak 11. Mezitím jsem se ale koukal na nějaký filmy a seriály, takže to uteklo tak, že jsem docela koukal, že už jsme v LA. Já si teda pokaždý, když někam letím, dám za cíl, že si promažu telefon, protože mám 200 GB fotek a videí, ale nikdy to nedopadne a zapevím si vždycky nějak jinak. Nasledující den ráno jsme měli nachystaný už auto na půjčení a mohli jsme tak vyrazit přes Malibu směrem do Las Vegas. Nevím, jestli někdo sledujete Aničku Šulcovou, ale já jsem někde u ní na videu nebo ve storyčkách viděl, co se jim stalo v Malibu a dost jsem z toho měl strach. Tam se jim stalo to, že zaparkovali a někdo jim mezi tím rozbil okýnko. Hledal jsem proto nějaký placený parkoviště, kde jsem předpokládal, že by to riziko, že se něco stane a museli bychom něco řešit, bylo nižší. No a našli jsme tohle, který bylo u krásný pláže a museli jsme zaplatit asi 6 dolarů za parkování. Ten oceán není úplně na nějaký velký čvachtání, protože má kolem 20 stupňů a jsou docela i vlny, takže je to spíš takový, jakože si počiluješ na pláži a možná se tam trošku smočíš, ale nic velkého. Tahle pláž se jmenovala El Matador Beach, je to jedna z prvních, co ti vyjede, když si zadáš Malibu na Google, takže tak jsem ji našel, neměl jsem na to žádný doporučení, ale určitě to stojí za to, takže pokud pojedete někdy do Kalifornie, tak doporučuju. V Whole Foods jsem nikdy předtím nebyl, ale líbilo se nám to tam tak, že jsme si tam nakonec vzali i oběd. Asi to není úplně eco-friendly, ale takhle krásně vyrovnaný obchod jsem ještě nikdy v životě neviděl. Musí tam teda být velký ztráty, co se pak vyhodí, protože oni tam mají fakt všechny krásné věci jenom. No a někdo tady udělal takový bordel, tak jsem to takhle pěkně opravil. Je to fakt pastva pro oči, tady seženeš jakoukoliv zeleninu, na co si jen vzpomeneš, máš tady spoustu druhů mrkve, různě zabalený, různý rajčata, prostě všechno. Oběd tady mají formou bufetu, takže si můžeš nabrat, co chceš a jenom ti to zváží a pak zaplatíš na pokladně. Hned vedlejší obchod byla Tesla, což mě přišlo docela zajímavý, že takhle prodávají auta přímo v obchoďáku. Měli jsme naplánovaný, že další zastávka bude v údolí smrti, jenže jsme se zastavili na tankování v nějakém městečku a tam se nám stala neuvěřitelná věc. Hned vedle začal tankovat nějaký místní důchodce a začal se s náma vybavovat, nebo takhle, on nám chtěl poradit, ať nejezdíme přes to údolí smrti, protože tam byly záplavy, což tě taky úplně nenapadne, že v údolí smrti bude pršet, jenže tam bylo za spoustu let největší povodeň. Na tenhle pán, potom co jsme se s ním chvilku bavili, nám nabídl, že nás vezme na výlet, takže táta souhlasil, já jsem se toho trošku bál, ale radši jsem natočil tohle na stories dopředu. Dneska tady na benzince nám tady tenhle pán. Nezavostří. Nabídl, že nás vezme na někam na výlet. Tak doufám, že neskončíme někde zakopání pod skálou. Kdyby jsme se pár dnů neozývali, tak to radši asi někdo nahlašte. Napíšu vám bez pezetku. Bál jsem se, že nás ten pán rozřeže třeba motorovou pilou a manželka z nás uvaří polívku v nějaký boudě mezi skálama, ale nakonec to bylo v pohodě a jsem moc rád, že jsme tam jeli. Přesto to ale úplně nedoporučuju, protože je to velký risk. Tahle rostlina se jmenuje Gypsum Weed a česky je to myslím durman. A pán nám říkal, že se lidi z toho svetovávali a potom oslepli, takže to taky úplně nedoporučuju. No ale je to mega šílený, že tady tenhle člověk, kterýho jsme prostě potkali na benzince, nás takhle vozil pouští ve svém autě jako za svůj benzín a všechno. A my jsme ho vůbec nezdali vlastně, takže teďka, když se na to dívám zpětně, tak mě přijde ještě šílenější jak v ten moment. Narazili jsme na pouštní želvu, kterou pán říkal, že viděl tak dvakrát v životě, takže jsme měli velký štěstí a potom jsme už zamířili na místní golfové hřiště, který jako jedno z mála na světě je z písku. Stojí to jenom 5 dolarů, takže možná pokud jste golfisti, tak se to vyplatí zažít. Ta jeho manželka byla původem ze San Diego, takže mi dávala nějaký tipy, kdybych tam náhodou někdy jel, protože jsem o tom uvažoval s IFkem, oni tam mají taky školu, takže uvidíme. Ale říkala, že tam mají největší zoo na světě. Pak jsme mezi skálama zkoušeli ozvěnu a řvali jsme. Hey! Bohužel na videu to není vůbec slyšet.
Takovej tip, když budete v Americe ve Starbucksu, tak si můžete říct o vodu a dají vám je zdarma. A ještě jsem zapomněl říct, že jsme vlastně s těma lidma byli na obědě, oni nám ještě koupili i oběd, no a potom už jsme směřovali do Las Vegas a tohle je nekonečný vlak, který měl snad 1000 vagónů, to bylo neskutečný. Do hotelu jsme sice měli check-in třeba ve 3 odpoledne, ale přijeli jsme tam až v 7, ale myslím, že za ten zážitek, který jsme s těma místníma zažili, to stálo a nějaká koupačka v bazénu se dá oželet. Tohle video není žádná propagace Trumpa, ale byli jsme tam ubytovaní a tak jako nějak zhodou náhod, protože jsem našel dobrý deal. Bylo to třeba s 50% slevou oproti bookingu přes jeden portál, když tak vám na tom někdy natočím video, protože se to fakt vyplatí. Ta úplně největší vychytávka celý koupelny, kterou jsem si tam nejvíc zamiloval a používal jsem každý den, a byla výřivka. A prostě to bylo skvělý. Takže přestože jsme měli dole bazén, tak jsem se koupal každý večer ještě po bazénu na pokoji v té výřivce a měl jsem takový svůj privátní bazén. Po mnohých doporučeních jsem se vydal do In-N-Out, což je asi ten nejlepší fast food, který může existovat. Bude to velmi nezdravý pravděpodobně, ale je to fakt dobrý. Oni mají dokonce tajný menu, takže je potřeba si to prvně vygooglit a potom až tam jít, protože si můžeš dát spousta věcí, které vůbec nejsou na tom jídelním lístku. Náš poslední den jsme se vydali do outletu a na Fremont Street, což je taková zábavní ulice, já přesně nevím ani co to je, ale jsou tam různý takovýhle ti performeři a jsou tam různý kasína a tak, ale vlastně to je všude v Las Vegas, ono je to takový zábavní městečko, který asi úplně není pro každýho, ale je to docela cool vidět. Úplně poslední zastávkou byl nápis Las Vegas, který je hodně slavný a stojí tam obrovská fronta na to se vyfotit, takže jsme to vzali jenom rychle a pokračovali dál. V takovýchhle kapličkách mývají lidi v Las Vegas svatby a jelikož nám z toho všeho vyhládlo, tak jsme se vydali do Cheesecake Factory. Vlezlo se mi semka jenom prvních pár dní našich zážitků z Ameriky, ale určitě udělám ještě další video plus nějaký video z Havaje, těch bude asi víc. A můžete mě sledovat na Instagramu, na TikToku, určitě mě sledujte i tady a budu rád za každý sdílení, like, komentář a těším se na vás příště.